Tak myslím si, že celkově tu přípravu na to jaro můžeme hodnotit pozitivně, protože výsledky s těma dle mužstvama, od nich se můžeme jenom odrazit před tím eurem, protože tam nás nečeká určitě nic jednoduššího, takže určitě super výsledky. Tak je to gól na 1-1, takže z něj mám radost. Tak každý tu roli máme jinou a já jsem dneska měl roli, abych tam pak přišel a myslím si, že ta role byla, abych ten gól dal a dal jsem ho, takže myslím si, že jsem to splnil. Říkal jsem to před zápasem klukům, no, ze strany, že tam někoho seknu a obalím to na zadní, takže to vyšlo. Tak dvě remízy určitě super, myslím si, že herně to bylo dobrý, lepší než ty předchozí zápasy a myslím si, že možná jsme z toho mohli vytěžit i víc a z nějakého zápasu 3 body, protože všichni chceme vyhrávat, ale určitě 2 remízy bereme. Tak určitě to mrzí, ale se nemůžeme koukat jenom na tohle, to Holandsko tam mělo taky nějaký šance, ať už v první poločase, tak i v druhém, takže na šance to bylo asi vyrovnaný a proto asi zasloužený výsledek 1-1. Tak čekání, myslím si, že každý teď bude dělat maximum pro to, aby se mu dařilo v klubu a jenom tím se můžeme dostat na závěrečný turnaj.